time this year, man. Proč jsi na kounu? Vem to! Shoulders, knees and toes. Kam kurk je ta jelička vzá? Ty jsi jel do third party? No tak do six tuple party, ty kakot. Právě kam se. Kam kurk je tady lidí, kurva? No, tak v té dřevní kouně si skoro neviditelný, kámo. Jak neviditelný? To není moje. Oh shit, Harley Quinn. Bitch. Děvka. Tady mám víc už jak ne? Za... už vyšel. Fetko! Oh my god. Kapce, ty už viděl, že je v Suicide Squad, je to dobrý nebo ne? Myslím teda. Ale poslali mě e-mail. Já úplně maskuju. A jemu tam někdo navolkoval taky. Kamo, kolik... Kurva, to čo? Tohle nesnáším, kámo, takže já prostě toho týpka nevidím a ne vedle mě, ty týče, to je kampane. A proč se jde healo, však jsem nedal ani hit. Kámo, co to je za kokota zase? Já mu nedal ani hit a čím to co dělá, kámo? Ani hero ode mě nedostal. A postavil si zámek, ty kokot. Jo, tak pojď, vole. Teď jsi full box mu tady, vole. Po něm! Je doslova za tebou týpek! Halo! Ten bod je idiot. Ten bod je fucking brain dead. Ježiš, já nemůžu nikoho trefit, kámo. No to víš, jo. To ani na to myslím s tou snipou, brácho. Tohle vám jenom zničím. OK, dobrý, jdeš dolů. Chápu tě, dobrý, jo. V pohodě, jdeš dolů, no, dobrý. Ano, nezapomeň na triple dig, quadra dig, všechno. Tak já tady čekám, aby se mi načetla bazooka, šeli pushnout a prostě... Jo, a prostě jí vesnu na bota. Nebyl ještě tady nahoru jeden, ale... Chci zjistit, kde je ten las, než mezi ně naskočím jako kokot. Protože určitě všichni nejsou tam. Bych chtěl pushnout toho lasta. Kam, co je za luta, mě beti? Tam ještě jednou zazvoň. Jako fakt jsou všichni tam dole, já tomu nevěřím.
Přesně to ale jsem hledal, no. Ne! Jem na to! Ježiš, seš idiot. Proč se mnou krankuješ do high limitu? Co ty jsi za idiota? Ne. Kámo, okej, běž se léčit. Odkope to? Že jako jíhle na vera se napojí. Zase s týpkou, co tam kempí půl hodiny, vole, v bejce se stali nejlepší hráči mitrové, ty koko. Takový fakt miluju. Čum na to, z něho je normální mitro, on tam půl hodiny kempí a teď z něho je mitro, kámo. To je fakt v píči. A tohle není season 3, že tady máme 3K matra, bráško. Easy, ježiš, jak free jebe ti. Ale mitro se z něho stane, chápeš? Prostě mitro. Oni tam půl hodiny tady kempí v boxu a najednou čum jak hrajou oba, chápeš? Ty kokon.